Tak ahoj, jsme zpět. Já bych chtěl uvést dalšího řečníka Davida Grudla, který poví o latte typy a typy 2, to znamená pokračování. A já to tedy připojím, ať už se i vidíme. A ještě předtím, než začneme, tak bych rád řekl, že bude to přibližně 30 minut, to znamená do 18.30, potom bude mít 10 minut na otázky. A pokud to vyjde, pak bychom se měli připojit všichni řečníci dnešní a mohli bychom udělat takovou krátkou diskuzi. Takže tam budeme potom číst vaše komentáře na YouTube, takže budeme se na vás těšit těch 18.40 i všichni. A teďka dotazy prosím na Davida do slajdů, bude na ně prostor na konci. A to je vlastně všechno, takže pojďme na to, Davide. Tak čau. Já tady vlastně navážu trošku na to, co říkal Matouš. A ještě řeknu o nějakých novinkách, které se objevily v latte, protože těch novinek za posledního čtvrt roku je v latte jako poměrně hodně. Takže některé z nich si povykládáme. Je to vlastně strašně zajímavé mluvit tady do mobilu nebo do počítače, protože nikdy jsme neměli po sobotu takovou, že bychom všichni seděli doma. Má to teda jednu výhodu, že všichni přednášející, ale zároveň myslím, že i všichni diváci, tak jsou v trenkách, že nikdo nemusí být oblečený. Teda kromě Chemice, ten jediný je bez trenek, protože on žije v lese a tam si to jako může dovolit. My vlastně, jako těžko říct, jak dlouho tahleta situace bude trvat. Hodně lidí si stěžuje, že stát vůbec netestuje, že málo testů. Ale já musím říct, že když školím programátory a ptám se, jestli někdo testuje, tak zjišťuju, že celkově testuje strašně moc málo lidí a strašně moc málo firm. Takže jako nemůžem vyčítat úplně státu, že netestuje. Já jsem si nicméně pořídil přes nějaký známosti test, toto je test na koronavirus. A dokonce mám dva různé od dvou firm. A já nevím, jestli to vidíte, ale tam je návod, to je taková tyčinka, která se strčí do nosu. A tam v tom návodu je řečeno, že se to musí strčit 6 cm do nosu. A ještě tam píšou, jakože pokud to člověk chce natrénovat, tak je dobrý si vzít takový to čistítko do uší a na tom to natrénovat. Prosím vás, 6 cm je pocuť. Tohle to musíte jako strčit do nosu. To je úplně strašné. To je úplně strašná věc. Asi fakt neumím představit. Já mám jako strach, že si tím rýpnu nějak do mozku a že si tam něco, že vytáhnu kus nějakého mozku nebo něco vypnu nebo přestanu vidět nebo něco takového. Jako já fakt nemám odvahu s tím test udělat. Jako zjišťuju, jak testování je fakt těžký. Jako 6 cm. To je jenom by čouhala vlastně tady ta špička. Jo, takhle nějak bych měl vypadat a pak to tam mám jako srčený. Úplně strašný. Úplně to nervuje ta věc. Uf. Nevím, jestli se k tomu testu, možná, nevím, jestli jste viděli díl Simpsons, jmenuje se to Homer, nevím, jak se to jmenuje, ale je to o tom, jak Homer si strčil šňupnou pastelku a mu to v mozku narazilo nějaký centrum a začal být strašně inteligentní. Tak možná jako té motivace, ten díl si už nenajděte, je úplně geniální. No ale, dobře, pojďme na to latte. Já se tady přepnu do aplikace, jestli vidíte teďka apku PHP Storm a mám tady, navážu na Matouše, takže já teďka začnu povídat tam, kde on skončil, to znamená, tady jsou nějaký způsoby, nějaký makra, pomocí kterých lze definovat typy proměnných v šabloně. Vlastně teďka vzniká taková naprosto unikátní symbioza, kdy ten vývoj pluginu jde ruku v ruce s vývojem latéčka jako takového. Jako paradoxně tam jsou třeba i věci, které v tom pluginu vzniknou dřív, než se objeví v latte třeba o 14 dní, nebo naopak zase, protože v latte je spoustu novinek, tak pochopitelně třeba některé z nich ještě
nejsou v pluginu. Já tady zároveň budu ukazovat některé věci, které třeba jsou úplně nové, jakože pár dní, takže samozřejmě ten plugin to ještě nezná. Ale toto je nějaká pětice způsobů, jak můžete definovat typy jednotlivých proměnných vatéčků. Takže o tom už povídal Matouš, já se u toho nebudu zdržovat, jenom uvedu, že kromě toho var, tam existuje ještě možnost jako default, to jsou jako podobné makra, a taktéž je možné definovat typy proměnných, když vytváříte blob pomocí define a přidávají se tam nějaké parametry, tak je můžete takhle otypovat. Vlastně je to podobný, jako kdybyste napsali tady var type var, jo, je to vlastně taková zkratka pro ten zápis. V tuhle tu chvíli to latéčko dělá vlastně to, že ty typy, které tady definujete, tak slouží především pro ten plugin. Takže vlastně to latéčko dělá to, že ty typy teď momentálně zahazuje. Ono je nějak nekontroluje, nevyžaduje je. Existuje tam skutečně, je to něco podobného na takové úrovni, jako když si vytvoříte anotaci v PHP, jo, když uděláte nějaký param, nějaký type uvedete u parametrů, tak taky prostě nic nevyžaduje, aby ten typ byl přímo použit, ale je to vlastně forma, jak napovídat. Nicméně cílem je se dopracovat k tomu, že tyhle ty typy budou skutečně kontrolované, a to tak, že to bude kontrolované pomocí PHP stan. Takže Latte se stane úplně prvním šablonovacím jazykem, na který pustíte PHP stan, a ono vám zkontroluje, že skutečně, tak jak kontrolujete běžný kód, tak vám zkontroluje kód, že tam nemáte nějakou chybu na základě statické analýzy. Což předpokládám, že se objeví během několika příštích měsíců. Tak, jak víte, tak template type je makro, pomocí kterého si můžete definovat typy naraz pro všechny ty proměny, které přidáváte z presenteru. A já se vlastně teďka skočím si na stránku presenteru a ukážu, jak to vypadá tady. Já pokud chci, abych měl nějaké napovídání, aby mě tady našeptávač říkal, co tady je za proměny a tak dále, tak udělám to, že si vytvořím nějakou šablonu. Nazvu třeba homepage template. A tady řeknu, že ta homepage template bude právě v té proměnné template. Jo? Takže v tuhle tu chvíli, když já si tady začnu vytvářet proměnné, třeba bude to nějaký array, menu, tak v okamžiku, kdy začnu psát, tak mě tady našeptává. Toto je věc, která se týká jenom čistě idečka. Bude to fungovat právě pro mě v jakémkoliv ide, jedno se tu PHP stvarnou NetBeans. A teď, co vám ukážu, tak jsou vlastně novinky, které se týkají Nette Application 3.1. V tuto chvíli ta Nette Application 3.1 ještě není vydána jako stable, je to jako RC, to znamená Release Candidate. Budu velmi rád, když to otestujete. I přímo na fóru je taková výzva k otestování. Vlastně by tam neměla být žádný BC break, nebo kromě jednoho, o kterém se zmíním. A já bych chtěl, aby skutečně se zjistilo, že tam žádný ten BC break není. A já vám ukážu vlastně, které novinky to přináší. Takže je úplně možný, že třeba některá věc, kterou teďka říkám, se může ještě změnit, ale to, co budu ukazovat, tak je tak, jak by to mělo fungovat. Tak. To, co je tady novýho, takže v případě, že já tu šablonu, kterou jsem si tady vyrobil, nazvu úplně stejně, jak se jmenuje ten presenter, akorát místo toho presenter je tam tyto template, a ještě i podědím od třídy Nette Bridges Object Application Template, tak v tu chvíli oni skutečně tady do toho template, tady do toho objektu, skutečně mě tenhle ten objekt vyrobí. Můžeme to si to zkusit, já když teďka dumpnu this template, jo, podíváme se, tak vidíte, že mě to skutečně vyrobilo tady tenhle ten objekt homepage template. Toto je vlastně jediný BC break, který tam je, jo, protože se může stát, že skutečně ve vašem kódu máte
šablonu, která se takhle jmenuje. A jako ten presenter, tak v tu chvíli on to začne vyrábět, což je jediný výsledek, který tam může nastat. Nicméně zároveň musí teda platit, že to implementuje rozhraní i template. Já tady dědím od třídy template, není to nutné, jo? Já klidně můžu říct, že to implementuje rozhraní i template, ale tady vidíte, ono to říká, že je potřeba doplnit tady ty metody render a tak dále, které se doplňovat nechtějí, proto právě dědím od toho template, který už tyhle ty metody v sobě obsahuje. V tuto chvíli už probíhá přímo typová kontrola na úrovni toho PHP. Takže já, kdybych do menu dal 12, víte, že ten PHP Storm už tady křičí, že něco takového není možné. Samozřejmě i to PHP okamžitě hodí chybu, že menu musí být array. Takže já skutečně jako přímo tu šablonu používám jako value object, do kterého dávám jednotlivé proměnné. No a zároveň procesu udělám na straně šablony. Na straně šablony řeknu, že tady se bude používat tady ta template type. Ta homepage template. V tuto chvíli jsem vlastně propojil presenter šablonu a je tady statické typování, můžu klidně tady začít používat jméno, funguje mi našeptávání. Úplně boží, úplná prostá paráda. Pokud se rozhodnete, že budete chtít na projektu, který už existuje, přejít tady na tyhle ty šablony, tak samozřejmě vytvářet, psát tyhle ty šablony je trošku otravný. Jo? Když to děláte u nového projektu, tak je to jednoduchý, ale začít to dělat u nějakého existujícího projektu je celkem oprus. Z toho důvodu existuje makro, které se jmenuje template print. A makro template print udělá to, že, pardon, já teda jenom tady opravím tu chybu, do menu dám nějaký pole, aby to fungovalo. Tak template print udělá to, že mě vygeneruje, jak by ta šablona mohla asi vypadat. Jo? Takže mě tady udělá nějaký návrh, jak by ta, vidíte, že přímo tady je to public array, jo? Takhle mě navrhl, že by ta věc mohla vypadat. Já ještě, pardon, udělám jednu věc, aby on nepoužíval tu aktuální šablonu, tak já tohle to zakomentuju. A takže on mě tady navrhuje, že to bude homepage template a budou tady tyhle ty proměnné. To znamená, on vygeneruje ten kód, buď to pro PHP 5.4, nebo po, teda pardon, 7.4, nebo pro předchozí verze, a vygeneruje ten kód, jak by mohl vypadat, abych já nemusel celou tu šablonu psát. Takže on všechny proměny, které tam byly k dispozici, tak si je vytáhl a zjistil jejich typy vygenerování kód. Mně stačí do toho jednou kliknout, jedním kliknutím, to je použitá nejmodernější magie, která existuje. Je to bez JavaScriptu, prostě úplně fakt jako magic. Že jedním kliknutím to označíte, skopírujete, pustíte si do vašeho kódu, takže nemusíte tady tuhle třídu psát, který máte napsanou. Teďka je na vás, jestli chcete používat ten smart object nebo ne. To znamená, jestli chcete, aby vám to zařvalo v případě, že použijete proměnu, která neexistuje, jo, tak když zapíšu do neexistující proměny, tak smart object mě samozřejmě zařve, jo, nebo si řeknu, fajn, já přicházím z nějakého kodu, kde se možná něco zapisuje a tak dále, tak si ten smart object vyhodím ven a bude to fungovat. Co je strašně důležitý, tak všechny tady tyhle ty proměny, které tady vidíte, že se přidávají, tak ve skutečnosti to jsou proměny, které se přidávají jenom proto, že bych je mohl chtít použít v šabloně. Ale pokud já ty proměny tady neuvedu, jo, pokud je tady nezmíním, tak oni se do té šablony v tu chvíli vůbec nepředají. Ono to, já si zruším ten template print a vidíte, že ono to jako funguje, ale ve skutečnosti já jsem tady udělal takový fake, já jsem v layoutu, používám sandbox, já jsem v layoutu si tady zakomentoval tyhle ty dva řádky kvůli tomu, že se tady používá proměnná basepath. A ta proměnná basepath tady v tuhle tu chvíli doopravdy není předaná, jo, protože prostě není definovaná v té templatě. Takže tady neexistuje žádný nějaký magický proměnný, který používá nete, nebo který by vám tam dávalo. Je to čistě o vás, jak si tu šablonu vytvoříte, tak ta šablona bude vypadat. Takže teprve, když já tady řeknu, že chci, aby se předávala proměnná basepath,
Tak teprve v tu chvíli vznikla, existuje v té šaboně a teprve v ten moment bude ta proměna přidána a funguje to. To je mimochodem důvod pro existenci třídy, která se jmenuje default template. A třída default template je vlastně definice toho, jak vypadá standardní šablona, kterou používáme, kde jsou všechny ty běžné proměny, na které člověk je zvyklý, že v šabloně mívá. Tak oni jsou definovány tady v tom default template. Proto ve chvíli, kdy kdybych já teďka zakomentoval tady celý ten kód té šablony, který by se používal standardní šablona, která existuje, tak ta standardní šablona, když ji dumpnu, tak ta standardní šablona je právě šablona default template, aby tam byly k dispozici všechny tyhle ty proměnné. Default template samozřejmě nepoužívá string, teda smart object, aby se tam dali přidávat jakékoliv další proměny. To znamená, vlastně je to na vás, jestli se rozhodnete jít tou striktní cestou, definovat si vlastní šablony, což jako vřele doporučuji, protože tím získáte napovídání a budoucnu typovou kontrolu, nebo když ho používat nebudete, tak si používat ten default template a default template je prostě to standardní chování, to znamená tahle ta, já nevím, šestice předefinovaných proměných plus libovolné další, které tam vložíte. Co se, další věc, kterou si můžeme setkat, tak je, že vytváříte nějakou dědičnou hierarchii mezi těma šablonama. Jo, představte si, že já budu mít base presenter a ten base presenter nějaký funkci, trošku zvětším, nějaký funkci before render do šablony this template vkládá právě nějaké menu. V tu chvíli by bylo asi dobrý si teda vytvořit i nějakou class base template, klidně abstract, která bude tedy dědit od tady té třídy template a která vytvoří public array menu. Protože vlastně všichni potomci base presenteru budou mít tady tuhletu proměnou menu, tak je i rozumné, aby ten homepage presenter následně dědil právě od toho base template. Jo. Takže tímhle tím způsobem se dá vlastně řešit i dědičnost mezi šablonama. Jo, ale já už tady potom to menu nemusím definovat. Mimochodem, ukážu vám ještě takový trik. Vrátím se zpátky do toho kódu. Já tady teda zruším ten dump. Zruším tady tohleto. Jo. Když se vrátím zpátky k tomu makru print, template print, tak je tady taková vychytávka, že pokud já tady uvedu ten base template, tedy tu, od kterou dědíme, tak on ten kód, který mě vygeneruje, tak on vygeneruje přímo potomka toho base template a vynechá tam tu proměnu menu, protože ta menu už je definovaná na tom base template. Takže vy v tom print template můžete uvést název předka té třídy, to znamená, on vyrobí jenom rozdílovou třídu od toho base template. Další věc, kterou můžete chtít řešit, tak jsou jednotlivé šablony pro různé view. Ono samozřejmě, spousta lidí vám řekne, že ideální je dělat presenter tak, aby měl pouze jedno view, což je pravda. Presentery by měly být co nejjednodušší. Spousta jednoduchých presenterů se v praxi ukazuje, že je nejlepší cesta, jak se potom k tomu kódu vyznat, když bobtná. Ale pochopitelně někdy chcete mít víc view v rámci jednoho presenteru. Jak tohle to, jak si naložit? No tak v tu chvíli samozřejmě používat nějaký this template, které má mít v každé metodě jinou hodnotu, je blbost, to nejde. Takže úplně zrušíme tady nějakou property a prostě v každém view si vytvoříme vlastní šablonu. Tak použiju k tomu this create template a já si tady vytvořím třeba šablonu, která bude homepage default template. A tady řeknu, že chci vytvořit šablonu homepage default template class. Jo. A pracuji teďka následně s touhletou šablonou. Vidíte, že už přímo je to uděláno tak, že i ten PHP Storm, když začnu používat tu šablonu, tak on už tady našeptává to menu, jo, už tomu rozumí, že ten create template vyrobil tady tenhle ten objekt.
No ale následně musím teda říct, že se tahle ta šablona bude používat. Takže zavolám this send template a vlastně tuhle tu šablonu odešlu na výstup. Tak to je možnost, jak vytvářet si šablonu přímo pro konkrétní view. No a samozřejmě zase následně tady použiju template type default template. Jak jsem říkal, v tuhletu chvíli je to věc, která ještě to nevyšlo jako ostrá verze. Já bych byl rád, kdybyste to vyzkoušeli. Aby než se to vydá jako ostrá verze, aby jsme vychytali případné věci, které mě třeba nenapadly, vyzkoušeli, že to všechno funguje tak, jak má. A když se tohleto podaří, což věřím, že by během pár týdnů mělo být, tak potom už budu vlastně pracovat na verzi latéčka, která bude fungovat s tím PHP stanem, tak, aby ten PHP stan mohl upravovat. Ideálně tak, aby vám PHP stan zobrazoval přímo chybné řádky v té šabloně, kde je nějaká chyba a tak dále. To s Ondřejem prostě nějakým způsobem vymyslíme. Zároveň pokud třeba vám někdo radí, že je dobrý používat u šablon, když použiju this template, nějaký takový set parameters, tak to je úplná kravina. Jo? Prostě set parameters používat je způsob, jak se připravit o veškeré napovídání, nějaký komfort, je to pomalejší, jo? Takže vždycky jako rozhodně lepší prostě zapisovat přímo do proměnných, do veřejných proměnných těch jednotlivých šablon. Tak. Pojďme se posunout trošku dál k nějakým dalším novinkám, které se objevily v Laté. Já tady tohleto dám pryč, ať mě to funguje. Doufám, že jsem si nic nerozbil, jede to, super, jede to. Vidíte, že já tady mám sandbox, jenom jsem vymazal ten vnitřek. A já tady zmítím pár dalších novinek, které se objevily v Laté. Tak jednak je to možnost zápisu, takzvaný optional chaining. Je to novinka, která teď úplně čerstvě přišla v TypeScriptu, zároveň vlastně i v tom latéčku. A spočívá to v tom, že když zapisujete, třeba když já nad objektem volám nějakou property, tak je dost možný, že ten objekt třeba není tam do té šablony předán. No a v případě, že ten objekt není předán, tak bych normálně to psal jako if, třeba if set obj, tak object property. Tady je ta možnost to zapsat zkráceně, když napíšu obj otazník a přistupuju k tomu property jenom v případě, že to existuje. Nebo můžu napsat obj property, tady dát otazník, což znamená, že možný je, že to property prostě neexistuje. Mimochodem, tohle se dá dneska PHPčku zapsat tak, že napíšete dvojtečka, dvojtečka nála. Je to vlastně taková jako i zkrátka pro ten zápis. Důležitý je, že ty můžete dál táhnout. Takže já třeba tady přistoupím, tady jsem volám nějakou metodu, jo. Takže metodu volám pouze, pokud tahle to property existuje. Tady s výsledkem metody je třeba nějaký objekt, tady vytáhnu nějaký name, ale je možný, že to nic nevrátí. Jo. Úplně typický příklad je, že budu mít nějaký databázový selection, takže to bude nějaký item, kde zavolám relaci na nějakou jinou tabulku, jo, ale je možný, že tam chci vytáhnout název, ale je možný, že to nic nevrátí, tak místo nějakých if setů a tak dále, tady dám ten otazník. Protože ono ve finále to není úplně tak jednoduchý, to napsat bez toho otazníku, protože vy vlastně musíte tohleto vytvořit ten dotaz, uložit si to proměnné, pak se zeptat, jestli je to nál, tak potom vrátit nál, a pokud to není nál, tak si to vytáhnout ten name. Funguje to i s poli, to znamená, já tady můžu třeba dát nějaký prvek x a třeba vytahovat jenom pokud name existuje, jo? Nebo vytáhnout jenom ten x, pokud existuje a tak dále. Strašně šikovná věc, myslím, že to jako zase velmi krásně sčitelně šablony a bylo by vlastně podle mě hrozně fajn, kdyby něco takového vzniklo v PHPčku. Šablony, laté šablony uměly pro zápis pole používat tohleto ještě dřív, než to umělo PHPčko. Potom PHPčko se opičilo po laté, že jo? A zavedlo místo array, zavedlo taky tohleto. Tak by bylo fajn, kdyby i tady se PHPčko poopičilo po laté a něco takového přišlo do PHPčka normálně. Je to fajn zápis. Další takovou věc jsou custom function. Což je podle mě strašně silná záležitost, ale myslím si, že mnoho lidí si to zatím jako neuvědomuje, čemu je to dobré.
Jasně, já tady můžu zavolat nějakou vlastní funkci, třeba dejme tomu, že udělám var, x je třeba trim s. Jo. A já si řeknu, že trim bude moje vlastní funkce, která bude podporovat třeba Unicode nebo něco takového, nebo si vytvořím nějakou novou funkci. Jo. Tahle ta funkce v PHP neexistuje standardně, tak já půjdu sem a řeknu this template add function, přidáme funkci tuhletu a ta funkce, která dostává nějaký parametr a bude vracet, třeba můžu mb string, takže mb string s. Tak. Takže jsem si takhle vytvořil novou funkci. Ve finále, když já jenom chci vypsat výsledek, tak to můžu napsat takhle, ale jak víte, tady není potřeba psát ani to rovnítko. A v podstatě dá se říct, že ty funkce do jisté míry nahrazují situaci, kdyby si někdo vytvářel vlastní makro pro určitou věc. Protože můžu si vytvořit makro, nějaké takové makro, nebo já se snažím spíš používat teďka ten termín tak, asi lepší je tomu říkat taky než makra, tak vytvořím si takový vlastní tak, což je složitější. Když to vytvořit si tohleto, jo, je velmi jednoduché, prostě vytvořím si na to vlastní funkci. A k čemu já to používám? Tak já to třeba používám, mám takovou vlastní funkci, která se jmenuje asset. A asset, a tady dám cestu jakýmkoliv, třeba style.css. A funkce asset udělá to, že jednak doplní do toho ten base path, nebo nějaký media path, nebo prostě cestu, kde ty assety jsou. A zároveň nakonec doplní otazník V a verzuje to. To znamená, tam dá ten file mtime, který když se to naposledy změnilo. To znamená, když já nahraju nový styl, tak všichni lidi, všem lidem se automaticky natáhne ten nový styl, protože v tom URL, jo, když to budu mít takhle dané jako link, href, tak tam bude ve finále, se to vygeneruje do nějakého href. Teďka cesta k assetům, lomeno style, CSS, B, a teďka timestamp poslední změny. Jo. Takže to je třeba taková věc, kde se to dá velmi krásně používat. Existuje dokonce předpřipravená custom function. Určitě, pokud znáte, vytváříte odkaz, tak existuje možnost napsat presenter a is link current a dáte tady odkaz třeba homepage default a ono vytváří boolean, jestli to je odkaz na aktuální stránku. No, jelikož to existuje jako custom function, tak já nemusím psát to presenter, no? Takže mně stačí napsat tuhletu podmínku, protože tam existuje tahleta custom function. Takže to je něco, jako kdybych vytvářel globální funkce jenom pro jednu konkrétní šablonu. Mimochodem, ona je definována přímo tady v tom default template. Jo? Custom function se definují tímhletím způsobem. A vlastně pak dojde k tomu, že ten plugin vám je prostě přímo našeptává, tady vidíte, jaký parametry se tam předávají. Takže tohle jsou globální proměny a tohle jsou jakoby globální funkce, které jsou v té šabloně. Další taková vychytávečka, a zase je to věc, která je ještě v dev verzi Meteforms, takže ještě to nebude podporovat asi přímo ten plugin, tak já si tady otevřu stránku, jo, to je přihlašovací formulář. A teďka já bych ten formulář, on tady je, kde to mám otevřeno, inlaté. On se tady vytváří pomocí toho include bootstrap. Dejme tomu, že já použiju tady úplně normální prostě control sign form. Tak si dám refresh. Jo, vidíte, že tam v tuhle chvíli jste nepoužil ten bootstrap, ale je to klasickým vykresleným formulářem. A já můžu udělat věc, která se jmenuje form print sign in a sign in form. A on udělá to, že zase mě dá možnost, mě nabídne, jak by mohl vybrat ten kód pro ten formulář. Což se hodí ve chvíli, kdy vy si nadefinujete nějaký formulář a pak ho potřebujete v šabloně trošku úplně upravit, popřeházet ty věci, udělat prostě jinak, a aby se to nemuseli psát. A zase je tady prostě ta magie, že do toho jednou kliknu, označí se to úplně všechno, Ctrl C, zpátky do šablony, tady jdeme, jo, Ctrl V,
A teďka si to celý přidělám, že prostě tady ty labely budou a bude to úplně jiným způsobem vykreslené a začnu si do toho prostě hrabat a udělám si nějaký vlastní kreslení. Tak je to taková vychytávka, jak se dá prostě zrychlit prototypování formulářů pomocí tady tohoto makra. Pomocí toho makra. A teď jsem to zavřel. Pomocí toho makra form print. Jo, nevím, jestli to bylo vidět, tak já to napíšu ještě jednou. Print. Tak. No, a potom je tady jedna taková věc, která je prý jako zásadní vychytávka. A to je sandbox režim. Já si nejsem... sandbox režim jsem kdysi takovou věc přidal asi před 3 lety, něco, jako takový pull request. Ale mně nikdy nepřipadalo, že ten sandbox režim je z něčeho nějakého důvodu důležitý. A my jsme byli s Chemixem na večeři nebo na snídaní, která se zvrtla až do druhého dne. A on je tam říkal, že lidem chybí sandbox režim. Já jsem říkal, k čemu je sandbox režim? On říkal, no tak jde o to, aby někdo nemohl třeba, že napíše v šabloně, že napíše něco takového, presenter, vezme get context, vytáhne si tady databázi, jo, get by type, vytáhne si databázi, na databázi zvolá query a smaže celou databázi. A já jsem mu říkal, jako proč by to někdo dělal? Proč by, já, to je blbost, jako to může někdo udělat normální kód. A on mi říkal, no jsou situace, kdy prostě lidi mají CMSka, kde nechávají uživatele generovat šablony, tak ji to mají zabezpečené. Říkám, no tak pokud je tenhle ten problém, tak asi do té šablony prostě nepřidávají ten presenter. Mimochodem, to je vlastně teďka jednoduchý, že ve chvíli, kdy já si vytvořím tu vlastní šablonu, tím, že tam neuvedu pro mého presenter, ten present tam nejde. Kdybych to chtěl dělat předchozím lete, tak prostě zvolám unset this template presenter a tu proměnu si zruším. A on říkal, no jo, no, ale tak jako existují jiné způsoby, jak si k tomu může dostat. Může volat nějaké globální funkce, které jsou problematické. Může v podstatě, pokud se tam používá DB, tak je možné zvolat DB query, že jo, a tyhle ty záležitosti. Tak jsem říkal, OK, asi to má nějaký smysl. A vlastně nová věc, která tam přibyla, je sandbox. A ukážu vám, jakým způsobem to funguje. Takže teď v tuhle tu chvíli, když dám tady refresh, tak by já tady asi nebudu mazat databázy a jenom zkusím jakože vytáhnout tu a já ani nevím, jestli tam databázy, ale zkusme jenom, že prostě zavolám něco takového, jo, něco takového budu volat. OK. A teďka zkusím zapojit ten sandbox režim, takže tohle to dáme pryč. A vezmu si teda tečko, takže template, get. A připnu ho do sandbox režimu a nastavím si takzvané policy, tedy co je možné v tom sandbox režimu dělat. Tak, policy bude objektem tady nete a to je sandbox policy. Je to zatím v nějaké beta verzi, testovací verzi. Já bych vlastně docela dost potřeboval tady, aby mě pomohli s vývojem ti lidi, kteří to dopravy potřebují, ten sandbox režim. No. Protože jak správně navrhnout tu policy? Momentálně to funguje tak, že pokud nastavím nějaký policy, tak všechno je zakázané. Úplně všechno. Makra, proměnné, funkce, filtry, úplně všechno je zakázané. Takže jak když dám teď refresh, tak to řekne, hele, makro template type není definované. Jo? Je to úplně to první makro, na který narazil a makro template type neexistuje. Takže fajn, já řeknu policy allow makro a template type povolíme. Samozřejmě teď to řve, ani blok není definován. OK, no tak půjdeme dál a povolíme. No, třeba
Makra budu chtít povolovat všechny, tak prostě řeknu OK, povol prostě policy, all, povol úplně všechny makra. Tak, refreshnem to a řekne filter strip HTML, jo, který se používá v tom layoutu, není povolen. Tak OK, tak zase já řeknu povol všechny, allow filters všechny. Jdeme dál. Tohle nevím, co mi tady háže, to bude asi spíš možná nějaká chyba, takže já si tady z layoutu tohle vyhodím. A řekne mi, jo, volání tady homepage presenter get context. A teď jsme u toho, co nás skutečně zajímá. Jo? A to je ten okamžik, kdy já tady v té šabloně volám tady to presenter get context. Tak on i tohle to kontroluje, jo? Že homepage presenter get context není povolen. Takže já musím mu povolit, explicitně bych musel povolit mu používání metody. A byla by to metoda na tím homepage presenter class povolit přímo tady tu metodu get context, aby ho mohl použít. Jo. A ježíš, co jsem tam, dal jsem tam něco špatně. A, teď nevím, co jsem tam dal. Jo, jasně, tady má být pole metod, jasně, jasně. A teď já vyskočilo tady, že ten get context je deprecate, což je v té verzi 3.1, vám to asi standardně by tady tahle ta chybová hláška nevyhazovala. Jo? Takže já tímhle tím způsobem můžu povolovat jednotlivé věci, který ten člověk tam volá. Standardně je všechno zakázané. Ale pochopitelně, pokud vzniká nějaká šablona, která je generována uživatelem, tak to obvykle není celý tady ten layout a celá ta šablona, ale to spíš nějaká vnitřní šablona. To znamená, já chci, aby v této šablonu vlastně fungovalo úplně všechno. Ale potom mám nějakou tu uživatelskou šablonu, kterou si vytvořil ten uživatel. Takže dejme k tomu příklad, to bude nějaká untrusted.lt, to bude uživatel generovaná šablona. A já tu šablonu tady nainkluduju. Ale ve všech ostatních šablonách chci, aby fungovalo všechno. Tak to udělám tím způsobem, že si tady ten sandbox mod vypnu. Takže všechno bude fungovat bez toho sandbox modu. A teprve, když si nainkluduju ten untrusted, tak se ho nainkluduju tak, že jen pro něj bude fungovat tady ten režim. Jo. Takže najednou mě tady vyšlo filter hello není definováno. Jo. Protože v untrusted se používá tady ten, teda pardon, to není definován. Já jsem vlastně všechny filtry už povolil, ono jenom skutečně neexistuje. A v tuto chvíli se všechny ty restrikce uplatňují pouze na ten vnitřek. Takže já když si zruším tady ty povolené věci, jo, tak mě háže makro if není definováno a je to makrový if v tom untrusted kódu. No, takže do toho jde ještě dál tady vlastně tady to nové makro sandbox. Mimochodem, kdybych nepoužil vůbec žádné policy, to znamená, neexistuje žádné policy, jo, a použiju stejně tady tohleto sandbox, tak oproti klasickému include se to liší v tom, že on tam neposílá žádnou z proměnky. Takže kdybych teďka se to vypíše, ale kdybych se chtěl zeptat, jestli tady bude třeba nějaká proměna šablony, kterou tam posílám, takže do třeba existuje proměna presenter, takže kdybych tady chtěl vypsat proměnu presenter nebo použít proměnu presenter, takhle zvětším to, chtěl to líp vidět, no, použiju tady presenter, tak tam je to, teď nevím, proč tam je. Ne, ano, pardon, ono tam není. Já jsem si jenom dal skip errors a mi ty chyby chodí tady dole, takže sorry. Takže jo, ta proměna tam prostě není. Takže sandbox je standardně něco jako include, ale neposílá tam žádný proměny. Takže ty proměny jsou by default jenom o tom, které si tam vlastně my sami uvedeme. No a poslední taková vychytávka. Je to věc, u které ještě doteďka nevím, jak se bude jmenovat, takže tak, jak se jmenuje, tak pravděpodobně se jmenovat nebude.
je to věc, kterou mě psal mě Felix, který dělá komponente, tak říkal, že bych chtěl takovou vychytávku tam mít, tak jsem to naimplementoval. Ještě dneska ráno se ta věc jmenovala Felix, ale jsem to přejmenoval na widget. Ale ten cílový název bude možná trošku jiný. O co jde? Já si vytvořím nějakou takovou libovolnou komponentu, jo, kde jsou prostě nějaký bloky, označené nějaký bloky. A já si ten, je tady blok header, main, footer, a já si můžu tu komponentu widget.late nainkludovat. Je to makro, které je párové. A můžu v ní přepisovat jednotlivý bloky. Takže protože tady je blok header, jo, když já jen přepíšu, tak se podíváme, co to udělá, tak se normálně píše tady ty jednotlivý bloky. Ale já to můžu inkludovat a tady si říct, že blok header bude nějaký můj obsah. Jo, takže tady se objeví můj obsah. Je to něco, co je podobné jako sloty ve UEčku, takže je to zase taková jako pěkná práce, rozšiřující featureka. OK, tak já jsem vám vlastně tady ukázal teďka ty nejhlavnější featurey, které se objevily za posledního čtvrt roku v Neté, v Latéčku. Je toho jako docela dost, dá se říct, že za posledního čtvrt roku jako Laté udělalo obrovský skok dopředu. Byl bych velmi rád, kdybyste ty věci, než vzniknou finálně, tak je otestovali, protože to, co tady ukazuju, tak vesměs je fakt jako v té předreleaseové fázi. Takže bych tomu chtěl zpětnou vazbu, protože testovat je potřeba a je to daleko přímější otestovat widgety, než ji strkat jako 6 cm do nosu. Takže už z toho důvodu jako to zkuste otestovat. Já vám děkuju moc za pozornost. Nevím, jestli tady jsou nějaký dotazy. Slyšíme se. Ono přesně řečeno, to laté dneska, tomu latéčku je to jako úplně jedno, co tam dáte za proměnný. Tady tyhle ty makra, které tady vidíte, skutečně slouží především pro ten plugin, aby vám našeptávalo. Ale ta budoucnost, která přijde v dalším kroku, bude skutečně ta statická analýza. A pak všechny tyhle ty věci zaklapnou, jo, a pak se to všechno spojí a bude to fungovat dokonale. Takže jakoby ano, ale ten hlavní bod, to hurá, když všichni budeme nadšení, tak to přijde v další verzi. Ale jako rozhodně si myslím, že já už si nedokážu dneska představit, že bych psal šablonu a tyhle ty věci bych nepoužíval. Snažím se to postupně začít integrovat úplně na všech projektech, ale je to strašně příjemné. Dobře, další otázka je, budou ty template 3D fungovat stejně jako komponenty? To asi myslím, to přišlo v té době, kdy tam jakoby, že máš tu template třídu pro prezentry, tak jestli ty template třídy se takhle budou načítat i jo, přesně tohle. Mhm. Jo. Hele, ono to funguje skutečně tak, že jak jsem tam ukazoval ten příklad, když jsem vytvořil lokálně tu šablonu, ten template. Já mám křivě klávesnici celou dobu a to píšu úplně jak debil. Ale normálně jako nedělám tolik překlepů. to nete vyvíjel ještě jednou tak dlouho. Když zavolám tady to create template, create ten ježíš, co to píšu za kramě. This create template. Jo. A tady dám název tý, třeba tady jsem použil ten homepage default, jo. Homepage default template. Tak vlastně dá se říct, že něco podobného je přímo skryto v té standardní metodě create template, takže ona standardně to, co vyrobí jako to this template, tak vyrobí tady nějaký tenhle ten objekt. Jo? Takže zatímco komponenta je věc, kterou vytvoří nějaký komponentový strom, ty komponenty mají své signály,
a tak dále, je to jiná funkcionální jednotka, tak tady jde o to, že já si určím, co za objekt bude v tom display. Že to bude vědět jednak editor, takže bude podle toho našeptávat. Bude to vidět PHP, takže ty typy bude fakt jako kontrolovat, že když má být string, tak tam bude string. Pomocí dalšího makra template tady to bude vidět i to latéčko, takže bude našeptávat plugin a ten krok, který bude následovat ještě potom, bude, že to bude umět ten PHP stan kontrolovat. Že všechny ty proměny, které se tam použijou, jsou použitý správně. Takže ono to je to trošku něco jiného, jo, než komponenty. Samozřejmě jsou situace, kdy teoreticky, pokud máte komponentu, která vlastně jenom zobrazuje něco, nemá žádnou logiku, tak ta komponenta by se teoreticky dala nahradit nějakou šablonou. Šlo by to udělat, já bych si tady mohl vytvořit nějakou funkci, ale to zatím, k tomu to není cíleně určeno. Vůbec netuším, jestli jsem odpověděl. To je docela blbý, že já tady nevidím ty lidi, že bych z té tváře poznal, že ten člověk se na mě kouká jako na úplnýho idiota a říká, hele, vůbec neuchopil svou otázku. Ale to příště vylepšíme, budou tady malinký tvářičky těch lidí, co na to koukají. To by bylo úplně super, to bylo by super. On je to i takový zvláštní, že člověk tím oni teďka seděli na tom mólu, seděli ty koncerty, že jo. A ono zahrát koncert bez lidí je asi hodně těžký, ale jde to. Jo? Prostě když kapela nahrává kapelu, která nahrává desku, tak to taky dělá bez publika. Jo? Ale dělat třeba jako nějaký stand-up, to úplně chápu, že lidi, kteří se živí stand-upem, tak nemůžou to dělat bez publika. Já třeba sám jsem během, a určitě to měli všichni kluci, kteří tady mluvili, tak vlastně v průběhu vůbec nevíš, jestli to jede, jestli třeba nevypla elektrika, jestli nemluvíš fakt jenom do mobilu, jak ten žádná reakce. Je to moc docela. Prostě řekneš vtip a nikdo se nesměje, no. To je, je to, je to, ale je to drsný. To se stává, to člověku to, a tady je to u každého, i to u toho dobrýho, jo. Pak další otázka, co to je? A co napovídání funkcí předávaných do šablon? Například tvoje uvedená asset. Jak na to? To by mělo, pokud se nepletu, snad i fungovat. Hele, respektive takhle. Já si myslím, že to funguje a pokud to nefunguje, tak třeba v další vydané verzi pluginu to fungovat bude. Ale já si myslím, že to funguje. Mimochodem, minimálně vím, že ty funkce se dají něco jako definovat přímo v settings, jo, že ty function můžete nedefinovat, ale a už jsou tady ty předefinované, což si z mého pohledu pro situace, kdy prostě není tam uvedeno to template type, takže to je jako ta standardní template type, ale jako třeba jestli to nedělá v téhletý verzi a bude to dělat ve verzi za týden, to je prostě úplně jedno, jo. Ale tímhletím způsobem to bude ve finální situaci fungovat. Tady je nějaký tip, a tady odkaz na nějaký web, nevím, co to má být. Napadlo mě, jak napovídat a používat funkce v laté, co si o tom myslíš? Tak to asi ti pošlu. Vidím, ale nevím, nemůžu to odkliknout. Můžeš to odkliknout. Už jsem to odklikl na streamu, to je teďka vidět. A je tam, já ti to zkusím poslat do Messengeru. Slido. Je to v Messengeru. Messengeru. Ale kde mám Messenger? Jo. Hele, já to rozumím tomu, že by prostě přímo ta funkce existovala jako funkce šablony. Myslím si, že to jako není vůbec špatný nápad, že by to tímhle tím způsobem mohlo být udělané. Ono vlastně by to fungovalo tak, že by se všechny ty funkce, které jsou definované v té šabloně, rovnou předaly automaticky jako add function pod tím názvem do toho. Hele, to je dobrý nápad, to tam dám, to tam doplním.
Tam jediný, co si říkám, že by mohl být problém potom poznat ty nativní funkce, které byly myšlený k ovládání šablony a ty, které potom půjdou dovnitř té šablony jako takové. Že? No, prostě by se vzali všechny ty funkce, které jsou definovány až v té uživatelské šabloně. Mm-hmm. Protože jiný důvod, proč definovat, ale to je dobrý nápad. Já si to tady píšu jako poznámku a dám to do té 3.1 ještě. Mimochodem, všiml jsem si, že makro widget už jednou existovalo, jestli si pamatuju správně. A je to strašně krásný setkat se s někým, kdo je takový pamětník. Že si pamatuje dokonce, podle mě ty i víš, jak se jmenoval Laté, než se jmenoval Laté. Samozřejmě, že to vím, ale poprosím diváky, napište do komentářů, kdo ví, ať víme, kdo všechno ví. A ještě ať tam píšou, ať tam zvlášť napíšou, jestli to dokáží vyslovit nebo ne. Můžeme tom pak udělat nějakou soutěž. Mimochodem... Ono totiž, ten strašný název tam vlastně byl z toho důvodu, že jsem, já jsem ten šamlovací systém vytvořil proto, abych dokázal, že je to úplná kravina, že fakt nemá smysl to používat. A abych jako trošku manipuloval ty lidi do toho, že to je fakt kravina, tak jsem to nazval úplně strašně. Něco aby jako, to nikoho nebavilo psát. Něco jako environment. Hele, to byla přesně další věc. jsem chtěl, aby to lidi nepoužívali. No, Pavel Sládek to píše správně, skoro. Curly brackets. Ano, je to téměř správně, ano. Tak super. Mimochodem, mám tady, díky za to, jsou tady hromada pozitivních ohlasů, typu je to boží, to je paráda, fakt ten sandbox režim, super, no je to výborný. A poznámka jedna, která mi přišla dobrá, taky tady přečtu. Ten sandbox je úplně super, good job. Hodně lidí tomu používalo tvik, jak potřebovali nechat zákazníkem editovat třeba e-maily. Mm-hmm. Tak to ještě další use case, já musím říct, že na to jsem narazil přesně na to stejný taky. Takže to je to super tohle. A pak jsem se ještě chtěl zeptat, jak budeš vlastně implementovat ty PHP stan laté, jako by ten bridge mezi tím, tak budeš přizpůsobovat jako laté, že to z toho vlastně vypadne PHP kód, který bude jako nativně PHP stan rozumět, nebo to bude nějaký plugin, nebo máš už nějakou představu konkrétní? Hele, já si myslím, že to bude fungovat tak, že se z toho vygeneruje ten PHP kód, což je důležitý. No, můžu to představit jinak. Vygeneruju PHP kód, ten PHP kód zpracuju PHP stanem. A prostě vymyslíme s Ondřejem, aby bylo možné zpětně říct, na kterém řádku v té originální šabloně je ta chyba. To znamená nějaký prostě plugin do PHP Stormu, který, nebo rozšíření, který řekne zpátky, že chyba nastává v šabloně, přímo název šablony, na kterém řádku. Takže on to převede do toho PHPčka, PHPčka kontroluje PHP stan a potom jako zpátky se to odvodí. A prostě vymyslím nějaký způsob, aby to bylo jako uživatelsky co nejlíp používatelné. Zní super. Já jsem tím pádem vyčerpal otázky, takže díky za super přednášku.